Ale vy jste takovej, jsem koukal, tady říkáte, mám rád pořádek, systém, že máte dodnes z dětství angličáky vzorně v krabičkách. Čili vy jste tenhle precioza? No, je to, manželka říká, že to je strašný se mnou žít. Ne, to je teda představa. Je to děsivý, no. Já nevím, já jsem si vždycky jako malej hrál a dával jsem to zpátky do těch krabiček, ale nevím proč, no ale... No ale že jste celkově precioza člověk. Je to hrozný, no. Já to uznávám. No, jako lpíte na diagnoza. Pořádku a disciplínu. No tak v něčem je to naopak obdivuhodný. Mám rád disciplínu, pořádek. Já vím, že se to asi k téhle profesi moc jako neváže, protože člověk by měl být asi rozevlátý jako herec. No, no, nebo... Tady jsou všichni hodně rozevlátý a pak jako jsou rozevlátý jinde, než mají být. Takže to já jo. Zase takový odpůrce toho nejsem a není to tak zvykem. A teďko jenom ten výčet aktivit s váma takhle projdu. Jo. Tak, běháte od svých 40, no tak to neběháte dlouho. Pět let. Denně 10-12, minimálně 300 km měsíčně. Ano, abych to vám jezdím autem zhruba. No. Ob týden moderujete od 5 hodin do půl ano, deváté. To jsem třeba dneska. Jo. Od 5, no. A tam taky běžíte? No, různě, já spíš běžím z rádia. Protože do rádia to mám relativně blízko, protože to neběžím z Rudný, to bych musel stávat ve 14:15, to jsem jednou zkusil, ale to je blbý. Taky nemáte světlo, že jo, takže... No, je to trošku nepříjemný, takže běhám tady z centra, protože tady přespím. Aha. A už vysílám takhle, jak říkám, už i pan generální ředitel si zvyk na to, že tam prostě chodí... Běžec. Magor. No jasně, no, běžec. A potom vyběhnu zase v rámci toho času třeba, využívám ta profese, je těžká, vy to znáte dobře, ten čas není žádnej, třeba když natáčíte celý den, no, tak toho musím využít stejně jako dnes. Dneska jsem vysílal, pak jsem měl dubbing, pak jsem tady měl s klukama o 12. zkoušku, pak ještě byla tady s váma pochodovka, pak bylo 17:30 a zeptal jsem se holek, jestli můžu utíct a Simona Matásková mi říkala, hlavně se vrať. Ano. A proběh jste se a teď proběh jste tady. Proběh jsem se pod Vítkovem krásným tunelem. No. A jste tady. Jsem tady. To tak já bych si tenhle program mohl dát taky, ale s tím, že pak by byl týden rekreace. No a... No tak dobře, abych vám teda neřekl nějakýho souseda. Tak ne, ale... Řepíkatej celér. Řepíkatej celér, jo. Řepíkatej celér, ten je skvělej. Já znám celér teda. No, no a to si vaříte všechno a uděláte si takovýhle... Nevařím. Jo, to je všechno syrový. Syrový. Vařím pro rodinu. A radil jste se o tom s doktorem třeba? Radil. Na co říkal? Doktor? No na to syrový. To jde o to, jaký. Jestli, protože třeba s neurologem jsem se o tom bavit nemohl, ale bavil jsem se o tom, když jsem měl nějakou, jako, jak bych to řekl, takovou psychologickou pomoc. Komplikaci. Komplikaci, ano, takovou nehodu. Tak jsem to říkal doktorovi a on říkal, že by to vlastně chtěl taky, ale že to nejde. Doma zařídit. Čili on teď chodí k vám na léčení. Ale já vám chci říct, že to není potřeba brát úplně jako urputně, protože třeba tuhle máma usmažila sejra, že jo? No. Dala tam tatarku. A já říkám, no mami, a ona. A tak pro koho jsem to tady jako dělala? A já říkám, no dobře, tak ní člověk chce udělat radost, tak jsem to snět. A byl tam můj syn a říkal, no a je to jako špatný? Špatný, no. A já říkám, no ne, to víš, že to je dobrý, to jako, no. To je tatarka, no, že jo, to chápu, no. Tak to taky občas jako, dám. Že si takhle zahřešíte, jako. No, když tě vás tomu donutí, nebo táta ještě před 2 lety mě nutil do svatomartinských husy a říkal, tak to máš celý z toho, že nejíš ten špek a já nevím co všechno, a říkám mu, dobře, tak jsem si dal s ním tu husu, pak mě bylo teda trošku zle, ale pak už to zase bylo dobrý, no. To je do toho vydržet chvíli a ono to přejde. Já jsem v tomhle trpělivý a ležím a čekám. Nejlepší je to zaspát a proberete se, už vám zase dobře. No, jasný, a dožerete zbytek, co jste nechal v poledne. A... Ne, ne, ale mě, tak jako dneska je těch stravovacích systémů plno a mě zaujalo, že tohle jako princip syrový. Ale ono je to hlavně zelenina a ovoce, nebo co? No, maso ne. Ne, maso ne. Ono vlastně v zásadě to vyšlo s tím, že nejím maso. Jinak zase úplně... A maso nejíte vůbec, jo? Vůbec. A jak dlouho? Taky od 40? Přibližně, tak ono se strašně blbě běží s řízkem žaludku, on tam hrozně skáče. Ono, to tak nesmíte utíkat tak rychle. Ono, se oklepe trošku. Tak tam nevadí. No. A pak si sedne a to už to doklušete nějak. No. No, to ne. A nebo musíte vyběhnout později, až si ho vytrávíte. S Krkovicí se známe leta. Jako.
Ale ne, tak já jim všechno a můžu i dietní, ale jako pak mě vadí, když furt jsem jak zajíce, žeru nějakou trávu nebo co. Já vám rozumím, moje sestra taky říkala, že ten salát, že to vydržela týden a říkala, jak to můžeš jíst. Ale zase, když to vezmete z druhé strany, třeba v letadle, jsem si objednal dietní stravu a přišla ta letuška a říkala, vy jste si to objednal? Já říkám, no, já jako nechci to maso. A říkala, já vám radši něco přinesu z první třídy, tohle to je nepoživatelný. No. Takže mě jako pomohla. Vlastně. Ale to jste letěl dobrou společností, bo jinak dostanete keksy už dneska jenom. Takovou malou sušenku, v podstatě, abyste polknul. To je tak všechno. No a tady jsem koukal další. V Národním divadle tam jste vystupoval jako dítě. No, to máme společný. To záhadná no. Tabulka. Ne, tabulka. No ne, to je ta... To jsou informace o vás, to je všude dostupný, to je z veřejných zdrojů. Já jsem tu konzervatoř začal v roce 84 a hned jsem měl štěstí, že jsem nastoupil do Národního divadla, no. Protože tam potřeboval Zbyšek Pantůček Záskok. A já jsem v druháku tam ve stohu měl tátu, říkám, podívej se, to je ta opona tady, to Národní divadlo. Ve třeťáku už jsem se tam se všema znal, ve čtvrťáku už jsem hrál i docela roličky, v páťáku to už jako vypadalo a v šestáku to potom všechno skončilo. Takže já jsem vlastně začal nádhernou kariéru v Národním divadle, která teda skončila. A já taky. Já jsem začínal ve 13. a kolikrát taky v Národním divadle a skončil jsem asi v 16. taky. No a přišel... A co je kruhovej trénink? Je vidět, že to byl těžký trénink. Ten přišel potom, co jsem prostě dobrovolně se opravdu smířil s tím, že se nechám, protože tam jsou vedle ty Vinohradský hřbitovy, tak jsem říkal, dobrý, prostě a... přišel konec, já jsem se s tím jako smířil. Jo, tak to zavřeme. Protože on mi dal 3 kola, jedno trvá minutu a půl s nějakým klukem, pak minutu a půl s ním a pak minutu a půl volno. A říkal, to je dobrý, jenom to bude v pohodičce, neboj se, jenom se takhle jako drž, no a já můžu stát. Jo, jo. A já jsem takhle jako říkal, tak on říkal, takhle se jako postav, ne, není vidět ten, já jsem s tím, jak jsem zalepenej, takhle se postav a furt si to jako a krej se a já, dobrý, dobrý, a dal mi strašnou jako ránu, ale strašnou, jo, a já říkám, Lukáši, seš normální? Tvoje, mě to strašně bolí a on, dělej, ale, chtěj mě zabít, jeb, jeb. A jako mydlil do mě tak, že, a teď já jsem se otáčel a říkám, kdy je ten, a oni, teprve 24, a já jsem se tam jako takhle klátil, a on, vstávej, tak na mě furt zval, jo. No. A já, jo, to byste neřekl, jak se vysílíte při tom. No to věřím. A teď on, dej mi ránu, a já, tak dobře, jo, a teď jsem se jako, a takhle jsem udělal tu ránu. A to bylo úplně všechno, čeho jste fyzicky jako schopný. Ano, věřím. A to bylo to první kolo těch minut a půl a já jsem si takhle sedl a přišel ten druhý kluk a říkal, takhle mě vzved a říkal, ještě minutu a půl, dělej, chtěj mě zabít. A já už jsem jenom jako, takhle jako volal. Chtěj mě zabít. A já, teď já jsem furt jako dělal vedle, já nevím, jestli si to umíte jako představit. Neumím, výborně. Jenom jsem dělal vedle a pak měl takhle ránu. Takhle mě to, já říkám, Lukáši, tyve, já už úplně, a on, to nic nebylo, jsem tě jenom hladil, a dělej. Já úplně. A to bylo to první kolo, jo. Jo, to bylo první. Jo. A pak bylo minuta a půl jako volno. A oni tady si to, a pro mě minuta a půl bylo. A šel jsem znova, že jo. Ano, bodej. No. Ty kola byly 3. 3. A já říkám, tak jste si to nafotili, dobrý. Opravdu jsem říkal, je se mnou prostě amen. To jsem v životě nic takového nezažil. Chtělo se mi i jako do breku, mě bylo ano, takový ano. Ten. Chápu. Bylo to celý dvakrát. A já jsem šel do šatny, takhle úplně, já tu teď vidím, je to úplně zle, když se to představuji. Šel jsem do šatny a šel tam se mnou kamarád a já nosím takový baťoch, hrozně těžký je v tom notebook a všechno. A já jsem takhle odešel a říkal jsem si, jo, je to dobrý, tak jsem se jako osprchoval a říkám, tak si vemu ten baťoch. Říkám, hele, můžeš mi ho dát na záda, ten baťoch. Normálně, to bylo tak trapný, došel jsem z té Vinohradský domů, lehl jsem si a ráno jsem vysílal. A to vysílání spočívá v tom, že sedíte za stolem, melete do mikrofonu a tam je takzvané vysílací pracoviště, ano, to je ano. Jaksi veřejnoprávní médium, takhle, tohle a já ukazuju vždycky, mě dáš, říkám, hraj písničku a to, a bylo normálně, tohle a já. Říkal, Dášo! A Dáša na mě. Jste za? To se těším, no. Tak počkej, já to zkusím.
A ta lžička, ne? To, co pijete? Trošku, ne, to je taká jo, to je slamka. Taková fujarka, jako, aha. S tím se nesmí hýbat? Tím se nesmí hnout. Ne, aby se vám ty lístočky nedostaly do pusy. Jo, ten bordílek, co tam je, ten čajobordílek takový. A keď budete počuť tento zvuk, no, tak je koniec. Takže mi to podáte a, zase si doleje, a já si to dám. No, takže já vám to nalejem, dovolíte. Aha. On má vlastně také povzbudzujúce účinky dost. V jakým ohledu? No, v podstatě něco jako káva. Něco jako káva. Tak, no, ale... Jakože se proberu. Je to taky trošku... A obidvaja si vlastně tak můžeme tuto sdílet nějaké věci a se zbližovat a tak. No je to příjemné, uvidíte. To je nádherný. Takže takto, nehýbat s tou slámkou. Jo. Tak. Tak. Možná bychom to... tady měli zhasnout, ne? Ne. Pozor. A teďko si normálně cucnu. Tak, ano. A pozor, je to trošku teplý, horký, takže ten... Takto, aby se to nepohlo. Jo, tohle si mám. No, no. Au, to jsem si spálil. Jako tím prstem si mám, že to horký. Iba tu slámku, tak. Tohle? No. No, to je horký. Jo? No. Aha, tak moment, pardon. Jste si tady udělala takovou kuchyňku. Ale počkejte. Nepočkejte, to nebudeme chladit. No, zkuste to. Já to vydržím. To. A ten čajíček je taky horký? Trošičku. Dobrý. No, asi horký, ale... Já, ale ono... nádherně jsem se vypálil. Ne, tak to... A jak jste na to přišla, na tenhle čajíček? Mně to, prosím, pěkně představili moji taky vzácný přátelé. A pozor, který... vždycky si cucnu, tak mám dát. Ne, naopak, budete počuť ten taky ten srkavý zvuk. Tak až vy pak jede. A potom já. To je vaše runda, až já začnu. Ano. Až začne chrochtat, tak zase. Prostě tak. Aha. No a jak jste na to teda přišla? No, prosím, pěkně, to je... Hodně horký, no. Není to dobrý? Já jsem ne, je to dobrý, je to dobrý. Hodně medu a citrónu, to zlačuje. Ne, to ne, je to chutná, výborný, ne, ale výborný, no ale budu zahřátej takový. Ale ak vám nechutí, tak to... Ne, mě chutná ohromně, ne. A už cítí mi to zbližování. Ne, tak řekněte, ještě jsme se stali k tomu, jak jste na to přišla. No prostě, moji přátelé, taky vzácní kamaráti, žijící v Kanadě, to vlastně jo, do nich... Jo, ona je zima, tak oni tohle tak, rádi. Ale vlastně on to, je to argentinský čaj, který pochází z takého pralesa. Mm-hmm. No a má je strašně zdravý, je teda lepší jako káva. Kdo to říkal, že to je z pralesa? Kdo to říkal? Ten člověk, který tam pobudol. Jo, to tak bývá, no. Ale nevážně, to je tak. Já jsem to a on tam byl, vy to víte? On tam byl, samozřejmě. On prešel v podstatě celou Južnou Ameriku. A jak víte, že tam byl? Už mi to chrochtlo. No, tak naspäť. Teraz takto do očí. Musíme se koukat do očí, se to přidává. A takto si to otočíme. Jo, takhle to je takový obsah celý. A tohle taky se vám dívá. Vy si z toho robíte trošku srandu, ale uvidíte, potom to bude ne, tak krásný. Ne, já už jsem malinko povzbuzené. Naozaj, ono to bych má... si před chvíli ještě netroufal, teď jak jsem se povzbudil, tak mě to přivedlo takový myšlence zažertovat. Ne, ono v skutku jako... Když je těch lidí víc, no to má svoje taky ne, to věřím, no, se sejde dobrá parta čaje. Ale chutná vám? Ne, mě to moc chutná. A mně se líbí i ten obřad. Ne, mně se to líbí, no. Mě mrzí jenom, že tady musím žvanit. Tak kludně se pýtajte, já popri tom můžeme odpovědět. No tak to uděláme jinak, já vám řeknu, tady je zajímavý, že vy žijete řadu let ve Spojených státech, že jo, vy jste tam si našla vlastně partnera, nebo on si našel vás spíš tak a trošku vás přemluvil. Já ne? Už si to ani nepamatám. To je jedno, ale už jste tam dlouho, že už jo. Už dlouho, no. Prosím vás, a taky znáte tu hereckou praxi ve Spojených státech, ona je trošku jiná než v Česku a vždycky na Slovensku a my tady vždycky probíráme, že to je jiný, ale takový konkrétní věci to tady málo kdy řekne. Tak to byste mohla trošku popsat, já bych mezi tím srkal. Já to už to, tak je to fakt horký. Sakra, že to je horký, trošku, že? No, já tam dolejem tu studenou vodu, to bude o mnoho. No já už to teďko nechci studenější. To je ten zvuk. No a teď jedu já. Jo, a ale já to... Vy můžete vyprávět a já si budu dát zatím. Ako rozdíly, hej? No takovej rozdíl, mě zajímají takový ty profesní, jaksi nějaká profesionální připravy. Jo, pozor ty oči, já zapomněl. Jste skvělý adept, fakt, jako to no, je... Tak, a teďko ty rozdíly, třeba ta profesionální přístup, pracovní profesionalita, tohleto. Tak samozřejmě ty financie tam vlastně na všechno jsou. A vlastně tím pádem je to tak jako, mají to tak trošku zlahčené, že se nemusí trápit samozřejmě podle toho. Tak, ale zase takto, no. Já jsem točila nějaké nezávislé filmy, kde je to v podstatě o tom istom. Je to vášeň. Chýba tam nějaký finanční ten, takže vlastně lidé se dají dokopy a robí, co můžu. V podstatě velmi podobné. A zase, když se točí vo většom nějakom už, jako keby, štúdiu, tak to je prostě maximálna
profesionalita. No ale maximální profesionalita, jako v jaký mohle? No tak disciplína, úcta hlavně. Dalibore, disciplína. Jinak ten, no, papa tam. Ale zkrátka... Mě jste nalila málo, já můžu si přidat ještě tam? Fakt je to málo? No já jsem si třikrát loknul. A už je ten zvuk? A už to přichrochlo. Já vím sice, že jsem sněvem jako a ono, tak. Tak. Ono by se, no dobré. Nevím, tak, jo. Tak dobrý, super. No. Ale chutná vám, ještě si nechutná ohromně, no. Jo, takže v tom je ten rozdíl. No ale no, tak vy točíte hodně i tady, no, i v Americe, i na Slovensku, že jo? Tady jste... Tak teraz viacmenej posledné 3 roky, 4, dá sa podať tu. No a čož je veľmi príjemné, pretože ja mám teraz takú novú vášeň. Ja posledný rok sa venujem joge, Bikram joge. Vy se vienete teďko joze. Áno. No, ja som si dovolila urobiť taký dosť intenzívny, náročný 9-týždňový kurz. Jo. Pretože tá joga mi pomohla hodne. Ja som mala veľké problémy s chrbtom a s chrbticou a v podstate to bola jediná moja už. A cože to je za jogu? Je to Bikram joga a máte Bikram. Tu dve skvostné štúdia, ktoré sú tady. V Prahe. Takže odporúčam, kdokoľvek má problémy fyzické, psychické, tak to pomáha. Je to v teple, cvičí sa to v teple teda, vo vysokom teple. Vo vysokým teple? 42 stupňov. No to mám horečku. Ne. Jako tá místnosť má 42, ale myslím, že tí lidi mají 42 stupňov. Takže je tam vlastne dosť vysoká vlaha a to teplo človek detoxikuje, potí sa hodne. Ja to sú teórie, že to detoxikuje a takový. Ale ne, to fakt to sa deje. No a už tam bol nejaký infarkt nebo něco takového. Nemyslím, tak ľudia sem tam odpadnú, pozvracajú sa, ale tak to je blbosť, pretože... Pozvracajú sa, tým sa uvoľnie, že jo. Buď sa blbo najedia, predtým samozrejme to treba trošku ako obmedziť a tak. No nič, ale každopádne, takže to je... To je vaše nová vášeň a to pestujete tady v Americe? Ja to tam učím, teraz trošku aj deti, dávame dohromady. To je ten zvuk. No to je ten zvuk, mne to zase došlo. No. Takže vlastne, ale môžeme si toto skúsiť, ak chcete. Ne, teď pijete vy, ja vám to předávám takhle zase. Je to krásne. Mám malinko úplne z toho horkou hlavu. Ale si... tú vodičku ste mi... Jo, takhle. Tak. Ďakujem. No, takže vlastne... Ja vám to tam môžu doliť. Tak dobre, no. Nie je to v rámci ako... zbližování, aby sme sa střídali. Tak jo. Teda, když tam dolivám, nemusím sám dívat do očí. No. Ne. Protože já bych to nalil jinam, víte? Já jsem nalil hodně. Dost. Dost. No. Tak... To ale chtěl bych, abyste si toho všimla. A cítíte už ten taky... Já jsem už úplně poblouzněl. Dokonce mě přestává zajímat ta joga. To už nechceme pokračovat. Ne, žádná zdravověda, už tady to bylo. Ale mě napadlo, nechcete si to zkusit tu nějakou tu pózu? Že bych se tu válil po zemi? Ne, můžeme robit, můžeme... Ne, dokonce mi začíná lézt na nervy ta joga. Fakt? Nechci. Ale tak to je možná... Něco, co děláte nezdravýho? Nezdravýho. Nevím, ale tak čo je nezdravé vlastně? Já nevím. Ako, no, alkohol a tak? Dejchání. To je zdravé. To není? Každý nádech škodí. Jak to? No vdechujete škodliviny. No to mě nenapadlo, ale... No kde žijete ve Spojených státech? V Kalifornii. No strašný vzduch. No je, no. Člověk v LA? Jo. Peklo. Já vím. Každý vdechnutí, jako kdybyste necvičil. Jestli hodláte dejchat, tak se přestěhujte. Tak ako ja si ešte tak ako s nejakým spôsobom tú situáciu ako skrášľujem, že predsa len ten oceán to filtruje trošku, ale asi... Ale my tady máme ukázku, to je krásná vec, co děláte kromě toho ešte, že hrajete ve filmech a v seriále. No ale prosím vás, Ja som niekde čet, že tam sú práve tie problémy, jak s dýcháním, takže to telo žere samo sebe, nebo co? Je to tak, no, tak jsou to známý fenomén hypoxie, že jo, který žere lidi, ale oni o tom ještě... A co je hypoxie? To je jako nedostatek kyslíku, no. No. Že a teď se to projevuje, kolem toho jsou vědy a dokonce to ještě není tak úplně probáraný, je to probáraný na úrovni buňky, jo, co dělá. Ano. Asi 250 nějakých věcí se tam děje na té buněční membráně. Ale jako organismus, co dělá, to je takový hodně individuální, jo. Je známý, že Hillary dostal ten pokořitel Everestu, že jako všichni znáte, dostal horskou nemoc v Lukle, to je 2800, to je takový nízký letiště. Jo. Jako, a předtím vyrazil 8000. A tam se mu dělalo špatně. Takže i v tom jako v průběhu toho lidského života se to mění. No. No ale vy jste, i když jste podnikl, abyste založil si ten Golem klub, ještě to existuje? Ještě existuje, teď tam právě jdu, až tady u vás končím. Jo. To byl takový klub na přednášky, takový elitní vlastně a pořád si to pěstuje. No my vás tam taky pozveme, prosím. Jo. No, já už vás jdu teďka. Jo. Ne, tak vy jste to založil poměrně brzo, já si pamatuju, to bylo
90. Tenkrát moc lidí nemělo ještě takový myšlenky, že by měl být elitní klub. A přitom u vás bylo zajímavý, že jste byl vždycky muzikant, že ty muzikanti probírali rozevlátý, ale jste nebyl nikdy rozevlátej. Ne, já jsem tak, když někdo něco jako má hrozně rád, jako já tu muziku, tak s tím se jako nedá rozloučit, to je to prostě člověk. Že i přes všechno podnikání, tak ale... Přes všechno podnikání, jsem vždycky furt hrál, jako míň to bylo, když jsem jako opravdu ten bonton jako šéfoval, tak to bylo trošku míň, ale bylo to pořád. No ale když jste šéfoval bonton, tak to muselo být docela dobrodružný, ne? Bylo, no. Bylo tak předtím jste docela... takového dělat nemohl. Byla to taková romantika v tom byla, no. Ty začátky byly hodně divoký. A tak, no, jako, ale tenkrát to bylo krásný, to si ještě lidi bylo kupovali. Bylo krásný, jako, bylo to takový, bylo to takový zrušení, jako je lezení po horách nebo hrát jazz, jo, takový to bylo. Že jo, romanticky no, ale... jsme chodili kupovat Suprafon a Pantón a Opus, a teď jsme to všel jak fúzovali a lidi jsme vyhazovali a nabírali, lidi si kupovali tehdy desky, to už to skončilo. Jako no. Něco, co si dneska nejde skoro představit, jo. No ale hlavně i my jsme vydávali jako neskutečný množství, jo, to když dneska řeknete synovi nebo já nevím komu, kdo tady hraje, tak že takový ty první vydání byly 200 tisíc třeba, jsme se vrátili z Ameriky, jak jsme vydali desku z 200 tisíc, jo. Se prodalo. Teďka, když přijdete do Suprafonu do Vrátnice a řeknete, že jste třeba, že máte, že chcete desku a že jste vydal minule 200 kusů, ne 200 tisíc kusů, tak 200. Už jako vás s váma se baví. Dřív se s váma nebavili, jak jste říkal. Pod 5 000 jste byl prostě takový nímant. No a co, jak si to vysvětlete? Tak ono se to změnilo, že jo, ta muzika tak za prvé se otevřel se trh, že jo, a teďka už tady je všecko. No a ta muzika se konzumuje jinak vůbec, muzika se konzumuje jinak, to je důležitý. Krade se strašným způsobem, ta digitalizace hudby přinesla úplně jiný kanály, kterým se ta hudba šíří, takže já nevím, no, na druhou stranu to je, může na to být názor obrácený, že to udělalo tu muziku jako dostupnou pro každého. Každý, kdo má doma počítač za pár korun, si to může už v garáži někde jako zkoušet, takže může, se to tak jako demokratizovalo, což jako není pro muziku jako takovou, to není špatný. Pro ty, co se s tím živějí, tak je to horší, nebo pro ty, co to vydávají. Pro ty a vy máte studio přece, Budíkov. To mám, muziku točím a prostě dabujeme a filmy děláme. A vy jste i dokumenty, filmy, no s těma dokumentama to taky není žádný met jako to není. Komerčně. To není tak, naštěstí televize česká jako to kupuje, ale i vaše televize, i barandovská televize. Je o to zájem a dá se říct, že o ty dokumenty ten zájem kapku jako roste. Jo. Že lidi už mají asi dost těch amerických seriálů na jedno brdo, takže, ale pořád to není masovka, je to jako na nějaký vzbohatnutí to není. Ale zase se to, aspoň já to tak doma říkám, že to prostě kolem té nuly se to tak motá. No, jo, jako, že si to na sebe vydělá, když to dobře dopadne. Vydělá se to, ještě tam zažijete spousta srandy, že jo, takže to prostě je takový. A vy, když jedete tady do Himalají, tak taky točíte dokument? No určitě, no jasně, to je všechno většinou z mojí ruky. A jak jste se k tomu dostal vy? U mě to bylo tak, že jsem začínal s Janou Koupkovou, tenkrát jsem vyhrál konkurs na... jsem hrál na Kýbler, takový ty různý kastroly, že nebylo nic, jo. Nebylo nic, nebylo vůbec nic, tak mě vzala do kapely a hrál jsem hned po týdnu asi někde v Besedě. Napučený nástroje od Jirky Tomka, víš, jak propil tenkrát. No a Martin se objevil u Jany v roce 83 v dubnu, pozor, to bylo nějak koncem dubna nebo v květnu, Slánský jazzový dny a jeli jsme do Slaného hrát. Tam byl Franta Francel, ty, Jana Koupková, jako fragment jazzkvé. Takže s Martinem jsem hrál poprvé v roce 83. Ale já myslím, že z hlediska... Ale my spolu 87. A od té doby stokrát ve studiu v každém filmu. No, tak tam jsem bydlel. Ale tohle jde jenom v jazzu asi, ne? Jo. Jazz je bezvadný, že je univerzální a že prostě stačí. Mezinárodní, univerzální a zbližující. Ale na to máme ten čaj tady s Janou, ale...